Honzo, budete po tom dnešním výkonu odjíždět domů s hlavou nahoře? Tak prohráli jsme, tak asi úplně ne. Sice to nebyl asi špatný výkon, i když jsme prohráli. Chtěli jsme být kompaktní, to se nám dařilo celkem. Nepouštili jsme snad do takových šancí Spartu, jak asi by si představovali, a trošku znervozněli ještě když jsme vedli 1-0, vlastně tak to bylo to lepší a byli takový nervóznější. Takže se nám hrálo trošku lépe, i když samozřejmě drželi víc balón a spíš jsme se jenom bránili, takže to bylo těžký. Síly docházely a pak jsme v druhém poločase dostali bohužel na 2-1 z takovýho nepovedený střely, no, škoda. Kolikrát jste si před zápasem říkali, že se pokusíte využít toho rozpoložení Sparty a toho, že někteří hráči třeba dorazili k týmu až pár dní před začátkem soutěže? Jo, párkrát se tam v týdnu objevilo, říkali to trenéři, nějaký kluci, že to je začátek soutěže, nerozehraný jsou. Hráči byli na reprezentacích, takže byla to asi teď nejlepší možnost něco získat na Spartě a bohužel se to nepodařilo, i když kousali jsme do poslední minuty a jsem rád, že jsme tady neprohrávali 2-3-0 ze začátku a že jsme mohli bojovat až do konce. Už jste mluvil o tom prvním gólu, dostal jste to ideálně nalité na střelu z první? No, nevím, jestli jsem mohl střílet z první, ještě se musím podívat, ale myslím, že jsem to dával z druhý nebo ze třetí, teď už nevím, ale nechal jsem si to trošku pod nohou a byl to takovej můj naběrák, co tak dávám občas, a nebyla to ani rána, takže jsem se bál, že to chytne, ale naštěstí tam zapadlo, ale bohužel. No. Bavili jsme se o kádru Sparty, ale vaše obrana nastoupila také v podstatě v kompletně novém složení. Bude ještě nějaký čas trvat, než tam vzniknou určité automatizmy, než si zvyknete na sebe? Asi jo, je to pravda, no. Byli jsme tam vlastně tři noví ze čtyř, takže bude to asi nějaký týden ještě trvat, ale generálce jsme góla nedostali dneska na Spartě 2 a myslím si, že to není nejhorší a že na tom zapracujeme a bude to jenom lepší. Moc děkuju. Díky.